extrémne tesný súboj. Dva veľmi podobní bojovníci majú identické skóre, 12 víťazstiev a 5 prehier. Máté Kertész versus Christian Jungwirth. Máté Kertész má za sebou náročné zápasy. Po své porážce s Veličkovičem Kertész navštívil legendární americký gym AKA a učil se tam všemu, co je potřeba, aby dobrý wrestler znal. Tady ta škola v AKA nese své ovoce. A jak jsme viděli v zápase s Kančevem, učil se velmi dobře. Nepustil Bulhara vůbec k ničemu a to stejné bude pravděpodobně chtít aplikovat i v zápase s Jungwirthem. Tato Christian Jungwirth zlomil najprv mentálne roba pukača a potom porazil Ibicu Truščeka. Christian Jungwirth bude bojovať na domácej pôde, aby vymlátil z Matého Kertésa konečne svoje vysnívané víťazstvo. Kertész versus Jungwirth, druhý jejich společný zápas. Po tom prvním si Jungwirth myslel, že měl vyhrát. Uvidíme, jestli vyhraje souboj číslo 2.